Právě tudy se někdy v druhé polovině 13. století proplétala Soumarská obchodní stezka. Dnes tu najdete městečko, které se jmenuje Nejdříve někdy kolem roku 1346 tu vznikla malá osada patřící míšenské diecézi a jak kráčela staletí, šla osada z ruky do ruky. Důležité je, že v roce 1681 založil Filip Zikmund z Dietrichštejna, znak tohoto rodu najdete dodnes nad vchodem do kostela, na místě osady regulérní obce Jiříkov a Filipov. Tvoří je skoro 1400 obyvatel a protože se tu prudce rozvíjela řemesla, hlavně textilní, brzy se tento počet výrazně zvyšoval. Na přímluvu hraběte Haracha dospěla v roce 1758 císařovna Marie Terezie k názoru, že si Jiříkov zaslouží povýšení a tak vydává dekret o tom, že Jiříkov neboli Georgswalde se toho dne stává městysem, s čímž tehdy souvisela řada důležitých práv, týkajících se hlavně podpory řemesel a konání trhů. I to přispívá k tomu, že sem průmyslová revoluce našla cestu velmi rychle, a to i díky úspěchu jiříkovských pláteníků na světové výstavě ve Vídni v roce 1873. I zásluhou zahájení provozu železniční trati Rumburk-Jiříkov-Ebersbach v témže roce. To všechno vyvrcholilo, dá se říci, zlatou érou Jiříkova, jež nastala na začátku 20. století. V roce 1907 tu v 1067 domech žije přesně 10 084 obyvatel. Zcela logicky tedy císař František Josef I. povyšuje 1. února 1914 Jiříkov na město. Vážení přátelé, srdečně vás vítáme v městě Jiříkově na nejsevernější hranici Šluknovského výběžku a prostřednictvím této videokazety bychom vás rádi seznámili jak s minulostí, tak s současností našeho města a osobně se těšíme na vaši návštěvu. Tak to bylo přivítání od samotného pana starosty Pavla Kastla. A my, když už jsme u radnice, řekněme si, že tato čerstvě zrekonstruovaná budova patří ke zdejším klenotům. Pochází z roku 1894 a za víc než 100 let své existence sice doznala řady změn, ale ty jí nejen neublížily, ale v mnoha směrech dokonce prospěly. Vůbec při pozorné procházce městečkem najdeme řadu objektů, jež nejen vypovídají o historii, ale zároveň lahodí oku. Ať už to jsou mnohá díla sochařská, jež mají ve většině případů církevní charakter, nebo tenhle kamenný sloup styčený po roce 1706 na památku místního sedláka zavražděného švédským vojákem, ať už to jsou úchvatné architektonické skvosty vystavěné movitými jiříkovskými šlechtici či podnikateli, nebo
Rázovité chalupy a chaloupky, jež si kdysi zdejší textiláci a zemědělci vystavěli a vyzdobili k bydlení. Zejména břidlicová mozaika do tohoto kraje patří od nepaměti a je milé, když ji mnozí ze současných obyvatel dokáží udržet v původní podobě. Doslova skvostem, který sem přivádí po celý rok mnohé a mnohé návštěvníky ze široka daleka, je pak poutní bazilika Panny Marie, pomocnice křesťanů ve Filipově. Přestože je o plných 361 let novější než Jiříkovský kostel svatého Jiří, proudí každoroční mnohatisícové poutě věřících právě sem. Zasloužila se o to událost z roku 1866. Tehdy, 13. ledna ve 4 hodiny ráno, se u lůžka beznadějně nemocné Magdaleny Kadové zjevila Panna Marie a vrátila jí zdraví, jemuž se pak Magdalena těšila ještě plných 40 roků. Právě tenhle zázrak sem přivádí mnohé poutníky, ale řada z nich se sem vrací i kvůli nádherným pohledům na působivá zákoutí pečlivě udržované baziliky. A tak si po chvilce, strávené ve vlastní kapli, postavené přímo na místě zjevení Panny Marie, můžete pobít u některého z oltářů baziliky, můžete se pokochat krásou lidového Betléma s figurami nezvyklých rozměrů, a i po opuštění kostela stojí za to se ještě jednou ohlédnout.
Když už jsme u toho obdivování, ještě jedna věc je na Jiříkově nápadná na první pohled, a to spousta zeleně. Nejenže je městečko celé ponořeno do korun stromů, ale navíc si lidé svůj domov ještě přikrášlují doslova záplavou květin nejrůznějších druhů a barev. A jak jsme zjistili, mají k tomu vytvořené ty nejlepší předpoklady. Ve městě totiž působí společnost Hova, která mimo jiné provozuje i velké zahradnictví. Najdeme tu široký sortiment nejrůznějších květin, ale největší pozornost tu věnují muškátům. Nabízejí jich neuvěřitelných 20 druhů ve stejně tolika barevných variantách, a tak si tu vybere úplně každý. Totéž platí i o druhé specializaci zahradnictví Hova, a tou jsou rododendrony. Těch tu mají dokonce 60 druhů, takže podobnou kolekci nenajdete skoro nikde jinde na světě. I mnohé botanické zahrady by měly starosti dát tolik krásy dohromady, a navíc tam vám na rozdíl od Hovy žádnou rostlinu neprodají. Tady ano, protože na zahradnictví přímo navazuje i květinová síň. Jiříkov dnes nemá tolik obyvatel jako v roce 1907. Podepsala se na tom nejdřív hospodářská krize, pak druhá světová válka. Složitou dobu zažívá městečko i teď, kdy sice zdejší slavná pianovka prosperuje, ale další dominantní firmy mají problémy. Ovšem jiné, jako je třeba společnost Epes, si vedou velmi dobře a jsou příslibem do budoucna. Tím spíš, že například právě Epes nesleduje ve své činnosti jen ekonomický prospěch, vyplývající z hlavní výrobní náplně, ale snaží se přispět také k růstu úrovně Jiříkova. A tak si ke svému výrobnímu programu, jímž jsou nátěry a tepelné izolace všeho druhu, přibral Epes i rekonstrukci městského kina. Vzniklo tak víceúčelové kulturní zařízení, kde se dají kromě filmových představení pořádat i špičkové diskotéky. A také se pořádají. A je třeba přiznat, že takový diskoklub by mohla Jiříkovu závidět i mnohem a mnohem větší města.
Možná si řeknete, že trávit veškerý čas na diskotékách není pro mládež právě nejzdravější. Však to také třeba jiříkovští kluci dobře vědí a tak zdejší fotbalové hřiště si jen málo kdy odpočine od jejich kopaček. Zdá se tedy, že se tady občanům Jiříkova, již jsou teď necelé 4 000, žije přes všechny problémy docela dobře. Přispívá k tomu i skoro 150 nových bytů z roku 1991 a pro další rozvoj města jsou příslibem i 2 hraniční přechody do Spolkové republiky Německo. Jeden pro kamiony a jeden pro pěší a cyklisty. Nejenže se jimi přivádí do města řada návštěvníků, ale zároveň mají místní podnikatelé možnost dokázat, že se o četné hosty dokáží postarat. Nejčiperněji si vede opět společnost Hova. Pro řidiče kamionů vybudovala a provozuje přímo u přechodu malý motorest na vyhlídce, který nabízí mnohé služby, zpříjemňující řidičům jejich mnohahodinové čekání na hranici. Pro zahraniční návštěvníky je vítanou službou i směnárna, která leží v centru města ve směru k hranici a Hova ji dokáže třeba při Filipovské pouti i pohotově přenést přímo mezi návštěvníky. No a máli příchozí hlad nebo chce v Jiříkově pobít přes noc, nabízí mu společnost Hova služby svého zrekonstruovaného hotelu Beseda přímo na náměstí. Příjemné prostředí, chutná a cenově přijatelná jídla, příjemná obsluha. Není divu, že je tady stále živo. O Jiříkově bychom mohli hovořit ještě dlouho a dlouho. Je to město, které má své krásy a přednosti, ale i řadu problémů. Dnešek mu ale nabídl šanci a zdejší lidé byli vždycky zvyklí šancí využívat. O tom, jak si povedou dnešní obyvatelé jednoho z nejsevernějších českých měst, se může přesvědčit každý z vás. Přijeďte. V Jiříkově vás rádi uvidí a věřte tomu, že i vy uvidíte rádi Jiříkov.